se vám hlásí Tereza Plehová a opět v rozhovoru s pedagogem. Můžete si nám v krátkosti představit? Dobrý den, moje jméno je Markéta Kohoutová a jsem garantem projektu Hejtmanův pohár. Proč jste přihlásila školu do sportovní soutěže? Protože naše škola je sportovně zdatná a protože sport je pro nás číslo jedna. Myslíte si, že finanční odměna za vítězství je přiměřená? Myslím si, že ano, protože za ty peníze se dá koupit hodně věcí a tím jsme si také vylepšili kabinet tělesné výchovy. Myslíte si, že je trať pro žáky náročná? Myslím si, že určitě ne, že by tam naopak mohlo být ještě více prvků. Co byste vzkázala školám, které se ještě nepřihlásily? Vzkázala bych jim, aby určitě neseděli jen tak ve třídách a aby obohatili své hodiny tělesné výchovy o nové prvky. Děkujeme moc. Děkuji. Pro dnešek se s vámi loučí Tereza Plevová.